get some tequila. Takže pozdraví tě vás, vítám další videa a dneska tady máme informačku a informačka je ohledně srazu, což můžete vidět z názvu, nekecej Natko. Takže jo, bude sraz v Praze, ano, zase v Praze, myslím, že už mě můžete za to ukamenovat, protože nikdy jinde ho nedělám, protože jsem neschopná, ne? Ale nemusíte to brát, takže prostě nemůžu cestovat po republice, protože jenom jsem ještě dítě, takže úplně to není možný, ale spekuluje se o tom, že možná něco bude v Brně, takže uvidíme to všechno ve hvězdách. Každopádně respektujte to, že já nemůžu, vy taky nemůžete a já taky nemůžu, takže prostě s tím bohužel nic neuděláme, třeba jednou někdy, ale v tuhle chvíli to úplně nejde, ještě se všechno uvidí, jak to bude, každopádně tohle není jediný sraz, co bude a jo, jdeme na hlavní informace, tak jo. Říkám, bude to v Praze na Letný, tam, kde jsme byli minule, co bylo teďko nedávno ten sraz, asi před měsícem, tak úplně na stejném místě, úplně stejné místo setkání, stejný čas. To znamená, že to začíná, ten sraz začíná ve 13.00, s tím, že tam budeme čekat 20 minutek, plus minus, tak, než jakoby dorazí ostatní a tak. Kdybyste měli nějaký problém s dopravou nebo něco, určitě by bylo dobrý, abyste tam měli třeba nějaký kontakt na nějakého člověka, který tam bude, aby řekl, nebo popřípadě pro vás došel z toho parku pro vás, abyste prostě jakoby viděli, kde sedíme a tak. A určitě na to vám pomůže tady, když půjdete na Discord, já vám budete to mít v popisku videa, tak tady máte vlastně jakoby Discord a je tady čas, kdy je prostě o srazu, jo, sraz v Praze 2018 pomoc, tam můžete napsat, že jedete třeba odtamtud a odtamtud, že se třeba v Praze nevyznáte, jestli by vás nemohl někdo vyzvednout, tak tyhle ty věci směřujte sem, tak. Tak, potom tady můžete vidět mapu, je to úplně to stejné, to, co bylo minulý video, takže kdo neví, jak se tam dostat, nebo popřípadě, že se nevyzná v Praze, tak si pusťte minulý video, kde jsem to vysvětlovala úplně dopodrobna. A tak, teď já to musím najít. Je to, vystupte prosím vás z tramvají, se pojedete tramvají, což je nejvíc pravděpodobný, tak vystupte na zastávce Sparta a buď vystoupíte tady, tadyhle, a když pojedete z jednoho směru, anebo když pojedete od Hradčanský, tak vystoupíte tady na týhle. Tady týhle, takhle. No a odtud půjdete takhle sem tady po přechodu, tak a sejdeme se tady u tyhle krásné značky. Přesně bylo to stejné úplně minule, tak a to je asi místo a to je nějak tak nejdůležitější věci. No a tady ten sraz mám plánu udělat trošičku jinak než doposud, což byly jakoby o srazu spíš, že jsme si tak jako popovídali a ne, že to prostě nebude zaměření na lidi, co natáčí Sisko. Samozřejmě budou tam nějaký hosti, to vám řeknu. Ale chci to udělat tak, že budou jakýsi sekce, jo, jinak vezmeme si deky, kdo může přinést, tak určitě vezmete deku, vemte si hlavně pití, protože bude asi teplo, nebo doufám, že bude teplo, že nebude pršet. A tak abyste tam nepadli, ono v okolí, něco tam je, ale je lepší, abyste prostě měli u sebe pití. Logicky, budeme sice ve stínu, ale prostě léto, rozumíme si. Potom chci tam udělat takový sekce, že v našem tady odvětví, řekněme, nebo na Sesku celkově, tak jsou lidi, co kreslej, nebo nahrávají taky videa právě, či jezdí na koních, což je prostě pravděpodobně, díky tomu, že prostě Star Stable koně, že jo? Tak mě napadla varianta, že tam budou v fotovkách ty sekce, s tím, že kdo rád kreslí a tak, tak si vemte skicáky nebo obrázky a můžete si tam sednout a prostě popovídat si o tom nebo poradit si, co byste třeba mohli zlepšit nebo tak. Bohužel nepřijde Cvan, která jednoduše nepřijde, takže je to docela škoda, ale budou tam zase jiný. A já jsem takový úchyl na obrázky, takže bych si ráda i prohlédla třeba vaše skicáky, což protože to úplně miluju. Potom takový sekce, že koňáci, že byste se mohli pokecat jakoby nějaký různý typy, nebo tak, nebo třeba přinést fotky, to by bylo úplně nejlepší, kdybyste přinesli vlastní koně, jasně na to. Kdybyste přinesli vlastní fotky třeba koní, na který jezdíte a tak, protože na tohle jsem v fozovkách uchyl já, protože prostě nemám život a na koni nejezdím, takže strašně ráda poslouchám lidi, když mluví o svých koních nebo co třeba dělají a tak, takže toho bych byla nadšená já. Potom tam bude taková sekce, že kdo může, tak jestli byste přinesli třeba nějaký společenský hry nebo karty nebo něco takového, kdyby vás napadlo, nebo jestli máte vlastní šarády a tak, nebo nějaký hry, pokud jste zvyklí, že třeba hrajete na nějaký společenský akci, tak by to bylo fajn. No a ohledně těch seznamů hostů, takže bude tam asi Fidorka, asi, není to 100%, ale měla by dorazit.
Britney Spears, ta dorazí určitě. Caroline Eagleburg, ta dorazí taky určitě. Potom Makis, což je holčina, která vyhrála moji soutěž a je neskutečně sympatická. Bohužel nedorazí Tania. Dorazí ještě Evelyn Maustreet, Regina mi neodpověděla, takže to netuším. Natalia Munrock, ta se to jenom přečetla a neodpověděla mi, takže evidentně nemá zájem. Přemýšlím ještě, komu jsem psala. Rogis bohužel nedorazí, protože Jitis nemůže, takže bohužel nedorazí, ale třeba na nějaký další sraz by mohl, takže to by bylo fajn. Já úplně přemýšlím, teď si asi nespomenu na další lidi, ale když tak všechny, jakoby celý seznam, tak buď se dozvíte na Discordu, co jsem ukazovala sekci kde, a nebo to bude v popisku videa, kde bude všechny důležité informace, které jsem třeba zapomněla. Tak jo, já se omlouvám, že to video mám takhle pozdě, ale bohužel jsem se k tomu úplně nedostala. Úplně to, řekněme, nějak nešlo, takže tak měla jsem to vydat už dřív, ale bohužel, takže snad to bude stačit takhle. Jinak od pátku do neděle jsem pryč, takže vám úplně nedokážu odpovědět na nějaký dotazy. Proto by bylo dobrý, kdybyste zašli na ten Discord, kde vám prostě odpovědi kdokoliv, kdo tam bude online a bude něco vědět. Takže tak. Hrozně se na vás těším, protože strazy v realitě úplně miluju a miluju vás vidět prostě a popovídat si normálně. Takže na to se strašně těším. A jo, já se tady s vámi rozloučím, pokud máte nějaký dotaz a tak dále, nebuďte smutný, kdo nemůže dorazit. Já se tady s vámi loučím a zatím čus!